Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala na další akci v rámci Akademie Fóra dárců, vzdělávací Akademie Fóra dárců, tady v prostorách Magenty na Arkádách. A dneska se budeme věnovat podcastům, což je vlastně takový zajímavý fenomén dnešní doby. Skoro bych řekla, že je to jedno opravdu z nových médií, že bychom je mohli počítat jako vlastně taková prostě novou sociální síť, řekněme, nebo něco v tomhletom smyslu. Pardon, já se omlouvám, já jsem jenom se zaposlouchala, protože občas tady máme zkušenost, že nám tu zní něco zvenku, ale už to je v pohodě. Tak, s tím, že dneska na programu, kromě nějakého mého úvodního vstupu, budeme mít kolegyně z podcastu Dobro s kladem, které nás seznámí vlastně s jejich prací a s tím, co oni vlastně vytvářejí a čemu se věnují několik let a co myslím, že všichni minimálně z nějakého poslechu známe. A potom přivítám Julii Růžičkovou z Charity České republiky, která zase nám představí jejich podcast, který se jmenuje Charitalk a kterému se věnují v Charitě již více než 2 roky. Tak, já se jenom ověřím, že budu tímhletím ovládat, jo, dobře. Když vlastně jsme zvedli tohleto téma podcastů, tak jsem opravdu skoro ze všech stran slyšela, že je to velice zajímavé téma, že řada zástupců těch organizací, se kterými jsem hovořila, buď podcasty sami natáčejí, nebo se nějakého natáčení podcastu účastnili, anebo o tom podcastu uvažují. A i to vlastně nás utvrdilo tak trochu v tom, že opravdu je to nějaký nový fenomén, nebo nový, on není tak úplně nový, ale jako začíná to být takový fenomén, nebo jeden z těch důležitých nosičů nebo kanálů, který můžeme s naší komunitou hovořit. A co je vlastně hodně na něm zajímavé, je to, že a možná i pro nás jako zástupce neziskových organizací inspirativní je to, že se dá pořídit relativně s nízkými náklady. Že když to hodně přeženu a zjednoduším, tak v podstatě nějaké nahrávací zařízení nebo nějaký diktafon máme vlastně v telefonu prakticky všichni a to znamená, že jako nahrát zvukovou stopu do určité míry a potom ji někam pověsit asi není tak úplně technicky složité. Na stranu druhou my tady budeme mluvit i o tom, proč to samo o sobě nestačí, proč to samo o sobě vlastně nemůže být cesta a vlastně i ten podcast je velmi profesionální disciplína, v rámci které se dá dobře navázat kontakt vlastně s našimi dárci, podporovateli, fanoušky, s tou naší komunitou, ale dá se taky pořádně nudit a v podstatě mluvit, tak říkajíc, do zdi. Takže proto je důležité všímat si nějakých pár věcí nebo nějakých pár faktorů, kterým je dobré se věnovat. My jsme si pro vás připravili takový vlastně jednoduchý přehled toho, co ty podcasty v podstatě jsou a k čemu mohou sloužit. Jak víte, vždycky ty prezentace s vámi sdílíme, takže nemusíte si nic fotit, budou zase na stránkách Fóra dárců, to znamená, že je budete mít všechny k dispozici. Není žádným tajemstvím, že podcasty jsou velmi rychle se rozvíjející odvětví a v podstatě pracují vždycky s nějakým contentem. Díky tomu, že ten podcast se primárně poslouchá, byť vlastně víme, že se ty podcasty mnohdy sledují i na sociálních sítích nebo prostě sledují se i mají jako audiovizuální podobu, tak vlastně díky tomu poslechu a díky tomu, že vlastně při nich je ten člověk v podstatě s těmi sluchátky může být zaměřen vlastně na to, co poslouchá, může to hodně vnímat, tak opravdu si je možné získat hlubokou pozornost toho posluchače a vlastně ten člověk při nějaké další monotónní nebo únavné práci, ať už je to uklízení, nebo je to nějaký sport, nebo je to venčení psa a tak dále, tak vlastně se může zaměřit vlastně na to téma, můžeme si ho získat pro to naše téma.
Ty podcasty vlastně stojí na tom, že ti posluchači jsou takzvaně vaše komunita. To znamená, že málo kdy se samozřejmě stává to, že by někdo úplně extra brousil někde a hledal, co by si poslechl. Je vždy důležité proto i to téma toho podcastu mít dobře uspořádané, nějakým způsobem dobře označené, aby se to nabízelo vlastně i těm potenciálním novým posluchačům a vlastně mohli jste rozšiřovat tu vaši stávající posluchačskou základnu. A když mluvíme v non-profitním sektoru o komunitě, tak je to neoddělitelně vlastně spjaté i s dárcovstvím. To znamená, že nemusíme dělat úplně to rovnítko mezi tím posluchačem podcastu a dárcem, ale jelikož dobře víme, že vlastně dárcovství je o nějakém dlouhodobém vztahu, o rozvoji vztahu, o tom, že ten člověk si vlastně vytváří nějakou emoci a vazbu na to, co vy ve vašich neziskových organizacích vlastně děláte, ty hodnoty, které tam vytváříte, sleduje téma, kterému se věnujete a v jaké oblasti pomáháte, tak vlastně ten člověk, pokud vlastně si ho získáte na svoji stranu, tak samozřejmě se může i stát, jednak ten posluchač se může rekrutovat z vašich dárců, ale samozřejmě se může i stát nějakým novým dárcem. My jsme si pro vás připravili i nějaké vybrané výstupy z výzkumu, ať už od nás z České republiky, tak vlastně z nějakých zahraničních zdrojů, s tím, že vlastně jedním z těch realizátorů těch výzkumů byl právě Český rozhlas v loňském roce. Český rozhlas, jelikož je to samozřejmě zvukové médium, tak je vnímán mezi posluchači jako nejviditelnější tvůrce nějakého zvukového obsahu a samozřejmě i jejich podcasty jsou velmi sledované a mají prostě dobrou odezvu. Dělali vlastně průzkum v online prostředí, téměř 4 000 respondentů vlastně za zachování samozřejmě všech parametrů demografických. K těm vybraným výzkumům vlastně patří to, že prakticky všichni Češi znají to slovo podcast, minimálně ti, kteří se pohybují na internetu. To znamená, že prostě ten podcast je opravdu velmi rozšířený fenomén a tipnu si, že i když některé třeba možná starší ročníky ty podcasty tolik neposlouchají, minimálně vědí, že něco takového existuje a že vlastně ta témata jsou tam k dispozici a že je možné vlastně poslouchat různé ať už rozhovory nebo informace právě prostřednictvím podcastů. Nejvíce posluchačů právě se rekrutuje z těch nejmladších generací, řekněme. Ten průzkum Českého rozhlasu odhalil, že je to 15 až 24 let a že vlastně pravidelně ty podcasty poslouchá 72% z nich. To si myslím, že je docela důležitá informace pro nás a pro naši práci i z toho důvodu, že jak víme, jak různě sledujeme ta data z dárcovství, tak tam můžeme sledovat, že v podstatě ta dárcovská generace začíná se nejvíce jakoby rozšiřovat nebo je nejsilnější od nějakých 30-35 let dále a dokonce, když bychom ještě udělali úplně krok do zahraničí, tak třeba vlastně největší skupinou dárců německého UNICEFu jsou dárci, kteří vlastně jsou ve věku 70 a výše let. Jo. Takže vlastně celá řada neziskových organizací může mít dárce, kteří si rekrutují vlastně z mnohem starších věkových kategorií. A tím spíš vlastně může být ten podcast nebo to prostřednictví toho podcastu dobrým informačním kanálem, který je ale samozřejmě také nutné efektivně uchopit. Nejčastěji tedy, nebo obecně častěji podcasty poslouchají muži, vysokoškoláci, lidé s vyššími příjmy a obyvatelé velkých měst. Na stranu druhou, myslím si, že to je možná nějaká úvodní situace nebo takový ten průnik vlastně těch podcastů do nějaké široké veřejnosti. Myslím, že řada z nás průběžně sleduje, jak se vyvíjí situace v médiích a kdo je vlastně typickým ať už posluchačem nebo
divákem veřejnoprávních médií, ale i dalších médií a vidíme, že vlastně nejenom, že vlastně běžná média musí konkurovat vlastně nejrůznějším streamovacím službám, kterých je prostě opravdu už jako celá řada, ať už ty, které vysílají v tuzemsku, nebo ty, které vysílají vlastně jako zahraničí, nejsou výjimkou prostě rodiny, které vlastně ty tuzemské vůbec nesledují a sledují jenom ty zahraniční prostě v angličtině a tak dále a tak dále. Takže jako ten podcast je opravdu takový jako důležitý moment, který si myslím, že rozhodně prostě půjde dál, bude se hodně rozšiřovat a je fakt, že je dobré vlastně zkusit si ho trochu popsat a podívat se, jakým způsobem může prospět nebo jakým způsobem může být ku prospěchu nám při naší práci. Co se týká té obliby témat, tak tam vidíme, že vlastně je jedna skupina taková hlavní, asi která je nejvíce oblíbená, kam patří právě zábava, nevynecháváme zde ani jako různá bulvární témata, krimi, různé jako aktivity, ale prostě témata z oblasti true crime, ať už to jsou nějaké historické zločiny nebo prostě současné zločiny, současné otázky v zahraničí. Vlastně podle toho, co jsem viděla v jednom z těch průzkumů, tak obecně to téma true crime ještě vede dokonce i před tím bulvárem. Až vlastně na dalším místě jsou talk shows, to znamená vlastně nějaké rozhovory s někým, ať už je to jeden host, nebo to je více hostů, pak publicistika, nějaký seberozvoj a tam patří samozřejmě i nějaké sportovní aktivity a fitness. A další vlastně taková skupina důležitých témat je klima, životní prostředí a náboženská umělecká oblast. Co se týká času a místa poslechu, tak nejčastěji lidé poslouchají podcasty odpoledne a večer, to znamená mezi 4. a 6. hodinou, čili to přesně odpovídá takovým těm časům, kdy třeba doma musíme dělat ty neúplně zábavné úkoly, jako je třeba příprava večeře nebo něco podobného, ale i řada respondentů poslouchá dopoledne, což zase odkazuje asi na tu mladší generaci, kdy třeba při nějakých pracech nebo ještě předtím, než jdou do školy nebo mezi přednáškami nebo mezi jednotlivými hodinami vlastně poslouchají podcast, ale tedy nejčastěji je to v tom domácím prostředí, v rámci volného času, při nějaké monotónní práci, úklidu a podobně. A vlastně zhruba 1/5 respondentů poslouchá podcasty tak 15 minut až půl hodinu týdně, 17% z nich vlastně hodinu a nejčastější vlastně oblíbená délka těch podcastů je 21 až 30 minut. To znamená, že vlastně ty epizody by měly být jakoby uposlouchatelné nebo ukoukatelné a uposlouchatelné pro ně, aby třeba během té chvíle, kterou mají možnost tomu věnovat, tak aby vlastně zvládli celou epizodu nebo mohli zvládnout 2 a tím pádem vlastně měli nějakým způsobem uzavřený aspoň ten konkrétní příběh nebo tu konkrétní epizodu. Nejčastěji tedy samozřejmě se poslouchají podcasty prostřednictvím mobilů, se sluchátky i bez. Víme, že možná někteří my takový jako starší jako hodně respektujeme ostatní a i v podstatě je fakt, že ten středoevropský prostor tomu nahrává nebo severský prostor tomu nahrává, ale třeba jestli jste někdy zaregistrovali, tak v jižní Evropě i to telefonování je prostě mnohem otevřenější, že prostě poslouchají bez sluchátek na hlasitý odposlech, prostě si telefonují klidně před celým autobusem a podobně, nebo na ulici, ale stejně tak i poslouchají ty věci, takže tam normálně prostě si vlastně každý chodí s tím telefonem a poslouchá to i bez sluchátek. Minimum jenom tady dotázaných používá tablet, případně televizi nebo autorádio. Je fakt, že většinou i ty podcasty, pokud je někdo poslouchá v autě, tak je poslouchá ke prostřednictvím telefonu. Nejčastější zdroj je teda YouTube, Spotify, pouze 2/5 respondentů preferují videoverzi, 1/5 nemá preference a to, jestli vlastně je to audio nebo videoverze, nemá žádný jakoby vliv pro výběr toho tématu podcastu nebo výběr toho, který podcast bude ten konkrétní divák sledovat.
A tady já bych jenom z toho praktického hlediska podotkla, že jako mnohdy to audio, když je doplněné o ten videokontent, tak se s tím samozřejmě dá dobře pracovat při komunikaci na těch sociálních sítích, to znamená, dá se dobře poutat, dá se dobře vlastně pracovat s těmi různými výstřižky, s těmi různými video vlastně nahrávkami a dá se upozornit na to, že vlastně vyšla nová epizoda nebo čemu se věnovala ta nová epizoda i ať už prostřednictvím Instagramu nebo prostě v těch storíčkách, kde se dá vlastně doplnit odkaz, nebo prostřednictvím Facebooku, samozřejmě i Twitteru. Potažmo, když se jedná o nějaké pracovnější záležitosti, i prostřednictvím LinkedInu. Klíčové tedy pro výběr poslechu toho konkrétního podcastu je téma, dále to jsou teda hosté účinkující, osobnost moderátora, atmosféra a v neposlední řadě teda zvuková kvalita. Je fakt, že vlastně přece jenom na tu zvukovou kvalitu v situaci, kdy něco posloucháme nějakým koncentrovaným způsobem, tak jsme asi všichni citliví. Co bych ráda tady zdůraznila, je vlastně ten moderátor, protože samozřejmě ta osobnost toho moderátora do značné míry určuje vlastně to vyznění toho celého dílu nebo prostě toho celého tématu, případně toho rozhovoru a samozřejmě to, že někdo má pusu, tak neznamená, že umí vést rozhovor. Vést rozhovor je zase disciplína specifická a je dobré vlastně i na toto vlastně při přípravě podcastu nebo při přípravě vlastně podobných vlastně aktivit myslet. Zase ne všichni novináři dokáží nebo umějí vést jako ten rozhovor právě v tom timingu, v tom čase, ale opravdu je důležité ten výběr moderátora nebo i osobnosti moderátora, protože ve své podstatě ten moderátor určuje minimálně nějaké jako 3 klíčové priority toho, proč si vlastně lidé ten podcast vůbec pouští. A jaká jsou tedy očekávání posluchačů? Vlastně zajímá je u profesionálních tvůrců jednak který ten dobrý zvuk, ta technická kvalita, to se přiznám, že mě samotnou překvapilo, jak vysoko to vlastně lidé stavějí. Samozřejmě moderaci, důvěryhodnost a hluboké zpracování toho tématu. To znamená, že vlastně jako očekávají, že vlastně v rámci toho podcastu se půjde nějakým způsobem pod povrch, že to nebude vlastně nějaké jenom takový jako obecný, klouzavý, řekněme, přístup k těm tématům. My ve Fóru samozřejmě také vydáváme podcasty. To byl vlastně jeden z důvodů, proč jsme se rozhodli tomu tématu věnovat. My se věnujeme, protože jsme fórum dárců, a tak se věnujeme trendům v dárcovství a vývoji veřejně prospěšném sektoru. Jak víte, tak oceňujeme i osobnosti v oblasti dárcovství, filantropie, nadačního sektoru, oceňujeme i ty projekty, takže vlastně pro nás je ten kanál vlastně podcastový jedním z těch momentů, kterým vlastně se snažíme seznamovat širokou veřejnost vlastně i s naší prací. Samozřejmě primárně cílíme na veřejnost z veřejně prospěšných organizací a u firem vlastně na lidi, kteří se věnují těm společensky odpovědným tématům. To znamená prostě těm tématům, která nějakým způsobem souvisejí nebo mají přesah do filantropie, ať už to jsou vlastně třeba nevím, šéfové firemních nadací nebo lidé, kteří mají na starosti ESG a CSR a podobná témata. A snažíme se také vlastně otevírat ty záležitosti, kterým se věnujeme právě tady v rámci akademie vzdělávací, tak vlastně i potom je svým způsobem přetáhnout do těch podcastů a ta témata tam rozebírat právě v nějaké hlubší podobě, abychom vlastně zase pak dali možnost ještě navázat na to, co tady mnohdy zaznívá v rámci vzdělávací akademie. Ten náš formát je vlastně, což nás tedy potěšilo, spadá do té nejoblíbenější kategorie, to znamená, že ty rozhovory jsou maximálně půlhodinové, vede je teda zkušená moderátorka, která je vlastně velice dobrá v tom vedení rozhovorů. Máme vždycky 2 hosty. Nově od vlastně loňského roku, tuším, máme i tu videopodobu těch podcastů, které jsou potom na YouTube a musím říct, že
Samotné nás překvapilo, že ten videoformát nám hodně pomohl v té komunikaci a vlastně opravdu minimálně pro tu naší komunitu zmaximalizoval dopad vlastně těch jednotlivých epizod. Tak, tady potom ještě máte ty použité zdroje, ze kterých jsme čerpali, jak jsem říkala, tu prezentaci vám budete mít k dispozici, takže se k tomu určitě budete moct dostat ještě hlouběji, pokud budete chtít a podívat se do toho. A tolik tedy pár slov na úvod, jenom abychom se tak trošku rozehřáli. Ale jestli můžu, já bych se zeptala vás, kdo tady jste, kdo už vydáváte nějaký podcast ve vaší organizaci? Tak koukám, že pravá strana tady funguje. A vidím, že a vy o něm zřejmě uvažujete, když budete tady v té druhé skupině, tak velice držím palce, ať pro vás je minimálně tahle akce určitou inspirací nebo pomůže vám zodpovědět na nějaké otázky. Kdybyste se chtěli na cokoliv ptát, klidně se ptejte si, myslím, rovnou, protože jako ten prostor je k tomu příznivý, můžete se v pohodě nějakým způsobem přihlásit a můžeme si dát rovnou odpovědi, nebo ať už po skončení akce, nebo v rámci nějakého neformálního networkingu potom, určitě proto bude prostor, ale teď mi už prosím dovolte, abych dala prostor, nebo abych dala ne floor, prostě česky, předala mikrofon moderátorkám z podcastu Dobro s kladem. Vítejte. Dobrý den, děkujeme za pozvání, vítáme vás tady, jsme rádi, že jsme tady. Děkujeme, že jsme se mohli přijít a podělit se s vámi o to, jak vznikl náš podcast. A my se na začátku představíme a pak budeme rádi, když budete v průběhu se na cokoliv ptát, zvedat ruku a aby to byla spíš diskuze, než tady naše prezentace. Tak mé jméno je Petra Květová Pšeničná, profesí jsem novinářka, moderátorka, ale jsem také spoluzakladatelkou, tady spolu se Žanetou, neziskové organizace Fandě mámám. Mám asi 15 let zkušenosti z médií, moderovala jsem hlavní zpravodajskou relaci v jedné televizi, moderuji různé akce, konference, semináře a mimo jiné jsme se pustili právě i společně do podcastu. A já budu trochu kopírovat, my jsme takový trochu siamský dvojčata, to za chvilku poznáte. Já se v nezisku pohybuju s Péťou právě díky Fandě mám asi 8 let, přes 15 let taky pracuji v médiích, prošla jsem od televize Barrandov, kdy pan Soukup ještě nebyl tak aktivní, tam jsme se s Petrou i potkali, byla jsem v Českém rozhlase, v televizi Seznam a dneska spolupracuju právě třeba s Českým rozhlasem, pro který dělám taky nějakou audio sérii o lidech, kteří pomáhají, jmenuje se to Zrcadlo, pusťte si to, je to moc fajn. Natáčela jsem třeba podcast s podcastovou sérii o filantropii zase pro nadaci Karla Komárka, taky hezký počin a dneska právě dělám s Petrou Dobro s kladem a fandíme maminkám. Takže nezisk a média nás spojují i to dobro, které se snažíme předávat mezi lidi, mezi veřejnost. My jsme si říkali na úvod, že se zeptáme, jestli je tady někdo z vás, kdo zná náš podcast Dobro s kladem. Výborně, děkujeme, dobrý den. Zdravíme. My totiž vám chceme říct, jak vlastně jsme došli k té myšlence toho podcastu jako takového. My jsme, jak už jsme zmínili, před 8 lety založili organizaci Fandě mámám, pomáháme maminkám, samoživitelkám a jejich dětem a díky tomu jsme se dostali do nezisku mezi vás, kteří pomáháte, děláte skvělé věci a potkávali jsme se se spoustou zajímavých lidí a protože jsme obě moderátorky, tak od toho byl právě krůček k tomu začít dělat nějaký podcast o nezisku. A my jsme si právě říkali, že spousta těch témat nám přijde, že tak trošku zapadají, že možná by bylo potřeba ještě víc o tom mluvit, ale nejenom o tom krásném, co dělají neziskové organizace, ale i o tom, jak se to dělá, co všechno je za tím pomáháním, jaké úsilí to je. Takže my vlastně se snažíme nahlížet i do hloubky, trochu do hloubky, pokud to jde, do toho, jak fungují neziskové organizace. Velmi často se nám teda stává, že ty nejzajímavější informace zazní až poté, co vypneme mikrofon. Což nás tedy někdy hodně mrzí, ale ne každému se chce naplno říct, jak to funguje a co si myslí o tom celém systému.
často je potom to povídání trochu i delší než ten podcast, protože se rozmluvíme s těmi, kdo přijdou o tom, s čím kdo bojuje s předsudky, ať už když jsou to příspěvkové organizace, tak se bojí mluvit o těch příspěvcích od státu a podobně, ale my se snažíme, někdo se občas objeví, otevřeně mluví o tom, co se děje, s čím bojují, jaké věci je potkávají a jak se jim třeba špatně dostávají témata do veřejného prostoru. A to chceme, aby zaznělo, aby lidé, protože máme pocit, že veřejnost často netuší, co to ten nezisk vlastně je. A my bychom chtěli tímhletím podcastem právě mezi veřejnost dostat nejenom to, že jsou tady neziskovky, které dělají dobro, ale co to vůbec znamená takové dobro mít skladem. Podcast děláme už přes 3 roky a musíme se pochlubit. Už na začátku, hned ten první rok, kdy jsme vznikli, tak jsme byli nominované na podcast roku, respektive v kategorii objev roku v soutěži podcast roku. Tak to nás moc těšilo. No a my jsme sem přišli se s vámi podělit o to, jak to děláme, jak jsme k tomu došli, už jsme to tady trošku předestřeli, aby pokud uvažujete o tom udělat takový podcast nebo ho děláte, tak třeba jste se ještě zamysleli nad nějakými věcmi, protože důležité, často se setkávám takhle z osobní zkušenosti, protože dělám třeba i komerční podcasty s tím, že všichni chtějí podcast. Chceme podcast. V KPIčkách máme podcast prostě, ale nevíme teda o čem, ale určitě ho chceme. A to je za mě špatná cesta. Určitě je dobré se na začátku říct, proč to děláme, co bude tím obsahem, pro koho to děláme, jak to budeme distribuovat, komu a tak dál. Spoustu otázek, ale ty hlavní, pro koho, co, proč a jak. No a nesmíme zapomenout ani na takovou tu technickou stránku věci. My jsme měli velké štěstí, když jsme uvažovali o tom, že bychom udělali nějaký podcast, protože on nespadá pod naší neziskovku, ale protože jsem pracovala ve zpravodajském rádiu, tak které spadalo do portfolia Active Radio, tak jsme dostali nabídku na to, zda bychom chtěli dělat podcast. Takže my to technické zázemí nemuseli vůbec řešit, což pro nás byla velká výhoda a tím pádem jsme nemuseli ani řešit, jestli nám bude podcast někdo stříhat, protože to nám stříhá kolegyně, nemuseli jsme řešit takovéto zveřejňování, jak to budeme dělat. To byla vlastně velká pomoc a dneska, když se dostáváme do toho, protože točíme i ty jiné podcasty pro klienty, jiné firmy, tak zjišťujeme, co všechno, jaká práce je zatím, když chcete vytvořit ten profesionální podcast. No a je dobré si říct na začátku nějaký koncept. Zeptám se těch, co se hlásili, že už podcast mají, jestli jste si na začátku odpovídali na ty otázky a jestli vám to tak funguje a držíte se toho, co jste si na začátku řekli. Tak jestli se chce někdo podělit o zkušenost s tím, jak vznikl váš podcast, jestli to bylo hned na začátku jasné. Jo, počkejte na mikrofon hned u vás. Nikol Pazderová z Aliance žen s rakovinou prsu. My jsme založili podcast před 3 týdny, respektive máme 15 epizod a jdeme postupně ven a dotlačili nás k tomu naše klientky. Takže jsme se tomu asi 2 roky bránili a teď teda jsme do toho šli, ale zjistili jsme, že to natočení je jednoduchý, ale ta postprodukce, že to nahrávání na YouTube trvá třeba x hodin, než to se to všechno přeformátuje, takže je to složitější, než se to na začátku zdá. Tak děkuji moc, že to děláte a přišlo nám to tak úplně vhod. Je něco, s čím jste se potýkali na začátku, kromě toho nahrávání? Byl u vás jasný ten koncept? Říkáte pro klientky, tak jestli se krátce i představíte, co děláte, jaká jste neziskovka. Ano, my pomáháme ženám s rakovinou prsu. My jsme vydali před 4 lety průvodce pro ženy s rakovinou prsu a vlastně jedeme tak trošku koncept toho průvodce. Máme asi 4 jakoby témata, rozhovor, akce, průvodce a zajímavost a postupně půjdeme od odborníků přes pacientský příběhy až vlastně jakoby po provázení tou nemocí. Máme asi připravených 200 dílů, jako co bychom chtěli zpracovat, ale uvidíme, je to všechno takový v začátcích a děkujeme, že se můžeme inspirovat. Tak to je super. Ten koncept je vidět, že máte a ty technické záležitosti, to my sami známe, že to je občas stane se i na profesionální půdě. Teď by se mohla Péťa sdílet svoji zkušenost. Minulý týden jsem trošku bouchala hlavou do stolu, protože jsme zjistili, že se ztratil jeden natočený díl s jednou neziskovou organizací a bylo to hodně smutné a nedohledalo se to ani prostě ajťák nedokázal pomoct. Takže i to se stává i v profesionálním nahrávacím studiu. A důležité je se z toho nezbláznit a hlavně se nenechat odradit a prostě jede se dál. No a vraťme se k tomu konceptu. Pokud
připravujete takový podcast, tak je dobré, a tady to zrovna zaznělo, proč ho vlastně budete dělat. Jestli je to šíření toho tématu, kterým se zabýváte, mezi veřejnost, nebo je to směrem k vašim klientům, nebo je to i forma, což už tady zaznělo od paní ředitelky, nějaké výzvy vašim dárcům, fundraising vlastně se tím dá dělat, ale i nějaká vlastně interní komunikace. Taky znám podcasty, které vlastně fungují místo newsletteru. Nenapíšete newsletter, ale natočíte krátké video, nebo i tam je lepší asi to video, nebo i ten formát audio, je to už nějakým způsobem bližší, více přiblížíte těm lidem. Takže těch možností je spoustu a je dobré si říct, proč to děláme, pro koho, jestli jsou to ti dárci, jestli to je veřejnost a co tím sledujeme a pak ladit obsah. A tam často také začíná problém, protože, a to jsem zase měla zkušenost s nadací Karla Komárka, doufám, že mi odpustí, že tady budu teda sdílet svoji zkušenost, že jsme si řekli, že chceme podcast o filantropii, s podcastovou sérii. Bylo to jasné o filantropii. A ve chvíli, když došlo k tomu, že jsme si ladili díly a hosty, tak se najednou nestačilo vlastně to říct, že je to o filantropii, protože patří tam člověk, který pracuje pro neziskovku, patří tam člověk, který vlastně třeba jeho příběh stojí na tom, že mu nějaký filantrop pomohl. A najednou člověk hledá ten rámec a to je i dobré si říct. Proto je super, jak jste tady zmínila, že už máte 200 dílů dopředu, protože to je velmi důležité si říct opravdu i ty díly, i hosty si namyslet a namyslete si ty nejlepší hosty, co můžete. Pak je třeba budete půl roku schánět, ale pak je třeba seženete. A to je další, s čím se asi setkáváme, že na některé hosty je potřeba si prostě počkat. A v našem podcastu my jsme to chtěli tak, že nebudeme zvát jenom známé osobnosti, i když by nám to přineslo poslechovost mnohem vyšší, protože jsme věděli, že máme tady nějaké zázemí z Zpravodajského rádia, zázemí na YouRadio Talk a že si můžeme tedy dovolit jít od píky a pozvat i lidi, kteří dělají dobré věci, nikdo je nezná a možná by bylo vhodné, aby je někdo znal, takže to bylo takové naše poslání. Takže zveme nejenom velké neziskovky, známé osobnosti, ale naopak zveme lidi, kterým není jedno, co se kolem nich děje a dělají nějaké projekty i na vlastní pěst. Za mě příklad, měla jsem klučinu, který v covidu začal opravovat prostě počítače a dávat je do rodin, aby měli ty laptopy a ty počítače prostě za covidu a ona se mu z toho dostala neziskovka a on mi vyděšeně prostě vyprávěl, že vůbec neví, co má dělat, ale pak se k němu přidala nějaká paní z neziskovky a pomáhala mu a on takhle k neziskovce přišel. A byl to úžasný příběh. Nevím, jestli má taková podobná cesta jako my dvě. My jsme si taky říkali, že nebudeme mít nikdy neziskovku a před 8 lety jsme měli nápad, že pomůžeme samoživitelkám a dneska prezentujeme i podcast, protože se věnujeme nezisku. Takže ty cesty jsou různé. Takže je dobré si říct přesně ten koncept a jít úplně na dřeň a vysnít si to maximum a říct si i, co tím chceme dokázat. To znamená, my jsme chtěli, aby ten podcast se dostal mezi širokou veřejnost. Dneska jsme zjistili, že nás hodně poslouchají neziskovky, za to jsme rádi, ale pořád je cílem dostat ta témata mezi širší veřejnost, aby věděli o tom, co se v nezisku děje, aby se o to více zajímali a aby vlastně ta filantropie, která si myslím, že tady třeba za první republiky byla obrovská, se vrátila a ten komunismus mu už trošku zatlačili a opět lidi začali věřit neziskovkám, nejenom, že udělají skvělou sbírku a že se semknou, ale že budou dlouhodobě podporovat neziskovky a budou chápat to, že aby mohli pomáhat, tak je dobré pomáhat někomu, kdo pomáhá. My jsme ten podcast vlastně i koncipovali tak, že máme vždycky 2 hosty, jednoho právě z té neziskové organizace a potom vždycky dbáme na to, aby druhým hostem nebo hostkou byl někdo, komu ta neziskovka pomohla, nebo někdo, s kým spolupracuje, aby tam byl patrný ten dopad, aby se dalo mluvit i o té činnosti, kterou ta neziskovka dělá z té druhé strany. A velmi často nás překvapuje, jaké tam jsou interakce, že velmi často se třeba stává, že ten host, který je pozvaný samotnou tou neziskovkou, se teprve na místě dozvídá, co všechno ta neziskovka dělá, která mu pomohla a vlastně tam odkrýváme takové různé příběhy. Takže to byl takový náš koncept, že jsme si říkali, chceme 2 hosty a chceme ukázat obě 2 strany. I právě proto, aby se v tom našel každý, i ta odborná část, i ty neziskovky, i lidé, kteří potřebují
třeba pomoct neziskovkám nebo chtějí někomu pomáhat. No a když jsme přemýšleli nad konceptem a nad délkou podcastu, tak aniž bychom znali průzkum, tak jsme se taky trefili do času. Máme postavený podcast na tom, že je 30-35 minut, občas se nám stane, že přetáhneme, ale myslíme si, že to je optimální, že to je právě uposlouchatelné. Tím, že tam máme ty dva hosty, tak je to takový ten dobrý prostor na to, aby se dynamicky střídali a je to prostor, který vás donutí se dobře připravit, protože chcete v těch 20-30 minutách říct skutečně to důležité, zajímavé a jenom netlachat, což my nechceme, aby náš podcast takový byl. Co se týče formy, tak my tím, že, jak jsem zmiňovala, to děláme pro YouRadio Talk, tak máme audioformu. Je možné, že do budoucna zvolíme i video, ale zatím jsme k tomu nedospěli. No a pro nás je vlastně velká výhoda to, že my v uvozovkách jenom moderujeme, ale ono to tak úplně není. Jak jsme tady zmiňovali tu technickou stránku věci, tak my jsme i takové produkční, píšeme scénáře, obvoláváme hosty, ti vám to ruší, pak nepřijdou, ale to jsou takové ty provozní věci, na které narazíte. Jenom je dopředu potřeba s tím počítat. A pokud budete uvažovat o tom, že si vy sami budete točit ten podcast v organizaci, tak doporučuji, abyste si kromě toho obsahu a formy zvolili taky, kdo to bude dělat. Jestli to bude někdo z vašeho týmu, budete to jeden člověk, nebo jestli si to třeba rozdělíte, protože už jenom ta administrativa kolem toho, jak jsem zmiňovala, navolávání hostů, zvaní, zařizování, pak píšete, kde to bude, kdy to bude, potom se fotí, dává se to na sociální sítě, někdo to stříhá, jestli tam budete chtít znělku, nebo tam budete chtít třeba mít i grafiku v případě, že to bude video podcast. To jsou všechno věci, které je dobré si dopředu rozmyslet. Stejně jako toho, jestli bude mít třeba podcast svoje webové stránky. A já navážu na to, kdo to má dělat, protože často, a taky se s tím setkáváme, neziskovky, nikdo z nezisku nechce nic moderovat, ale zase moderátoři jsou drazí, nebo si to často nezisk myslí, ale jsou asi drazí pro nezisk. A někdy je dobré se zamyslet, kdo z vašich ambasadorů by to mohl být. On to totiž může být někdo, kdo už vás podporuje, a zrovna je to třeba moderátor, nebo někdo, kdo umí mluvit, a nebo i někdo, kdo by mohl být vlastně takovým dobrovolníkem. Nám se často daří, a teď to nebyl zrovna případ v podcastu, ale třeba ve Fandě mámám, když nám chybí nějaký dobrovolník i třeba na té odborné úrovni, a určitě se s tím setkáváte i vy, opravdu ho jako poptat, a občas se stanou takové zázraky, že se nám podařilo třeba zajistit takhle GDPR, což je opravdu, to nám jako spadl kámen ze srdce, takže věřím, že i poptat mezi vašimi ambasadory, dárci, podporovateli, někoho, kdo by třeba měl zájem, nebo nějakého odborníka, se kterým spolupracujete, umí mluvit, nebo teď se nám stalo, že nás oslovila jedna kolegyně z nezisku a říkala, nechtěli byste pro nás, a my jsme říkali, ale teď vy máte Mirku Čejkovou, která vás podporuje, tak a to nás nenapadlo, tak třeba budou mít Mirku Čejkovou v podcastu, protože někdy je tam ta slepota toho, že máte okolo sebe lidi, kteří vám s tím rádi, a věřím, že i dobrovolně pomůžou. A případně, pokud nevíte, na koho se třeba obrátit a nechcete, aby za váš podcast mluvil někdo jiný, tak je možná dobré si vytipovat ve vašem týmu někoho, kdo má ty komunikační schopnosti a vyzkoušet si to. Můžete absolvovat třeba mediální trénink, můžete si nahrát vzájemně, zkusit si udělat takový tréninkový rozhovor, protože na tom se opravdu ukáže, jak už tady zmiňovala paní ředitelka, ono to není úplně jednoduché vést ten rozhovor, i byť 30-minutový, zvlášť třeba když máte dva hosty a chcete je vlastně dostat někam, kam chcete, protože se vám může stát, že se dostanete úplně jinam, a jak z toho potom ven, jak se zase vrátit k tomu tématu. Ale dá se to taky natrénovat, pokud máte třeba v týmu někoho, kdo si myslíte, že by si na to mohl troufnout. No a pak, když už máte ten podcast hotový, tak by byla velká škoda ho mít hotový a aby ho nikdo neslyšel, což je bohužel taky častým možná takovým až fenoménem, že těch podcastů je mnoho a možná je i těžší dostat je mezi ty, které chcete, aby ho poslouchali, než ho vlastně natočit. Pokud je to směrem ke klientům, tak pak je to celkem jednoduché, protože máte nějakou klientskou síť, základnu, tam asi umíte poslat. Můžete využít svoje kanály, klasika, sociální sítě, newsletter, všechny kanály, které umíte mluvit o tom a tak dál, ale důležité je si říct, koho chci zacílit a jak to můžu zase udělat, a jestli chci opravdu širokou veřejnost, nebo mi stačí nějaký počet, nebo mi stačí ti
ti ambasadoři, protože to jsou ti skalní fanoušci, oni si to rádi poslechnout, protože už je to zajímá. My jsme zase se odpíchli od toho, ano, byli jsme na Radio Z, na YouRadio Talk, tam už je nějaká posluchačská základna, ale my jsme k tomu využili i naši fandimámovskou základnu, protože máme x tisíc podporovatelů za ty roky, kteří jsou to lidé, kteří pomáhají maminkám, samoživitelkám, ale zajímají je tím pádem témata pomoci, není lhostejné to, co se děje kolem nich. A my sdílíme třeba v našem newsletteru právě i naše díly a ty, které se nejvíce třeba přiblíží k tomu tématu, ať samoživitelek nebo ženským tématům, ale snažíme se to promovat i tímhletím způsobem. Říci si i potom, jestli v rámci organizace je pro vás vhodné nebo ne, protože je to zase nějaká práce, udělat třeba samostatnou stránku, samostatnou sociální síť, jestli promovat v rámci, zamyslet se i nad vizuální podobou. Ono je to, zní to jako, jo, nějaký podcast, ale ono to má nějaký font, nějakou barvu, nějaký vizuál. I to by mělo korespondovat s tím, jaká jste organizace, jak to budete, jakým způsobem to budete promovat, jakou řečí budete mluvit k těm lidem, budete tykat, vykat, bude to uvolněné, bude to odborné a tohle všechno si zodpovědět a pak zase to posouvat klidně pomalými krůčky přes ty vaše kanály a ptát se i na zpětnou vazbu. A myslím si, že se to nejčastěji šíří, že si to lidé řeknou, že si maminky na pískovišti řeknou, já jsem zrovna slyšela. I tohle nám funguje, že o tom i mluvíme, diskutujeme o těch tématech a jak už tady zaznělo i od paní ředitelky, ten podcast, ten hotový díl, to už je nějaký živý organismus. To neznamená, že ho někam nasadíme, odvysíláme a tím to skončilo, ale přesně pracovat s ním, používat ho, vybírat z toho citace, které používat v komunikaci, mluvit o tom, my jsme měli toho hosta, tímhle tématem se zabýváme, je to pro nás důležité, protože měli byste to vědět a tak dál a s tím dílem opravdu nakládat. Určitě se nebát i přihlásit se do různých, teď se blíží podcast roku, protože i to, že jsme třeba byli nominované na objev roku, nám nějakým způsobem zase přihodilo pár posluchačů. Nebát se někam to natlačit jakýmkoliv způsobem. Jsou různé platformy, kam můžete zdarma nahrát váš podcast, nebo ty placené. Rozmyslet si, jestli do toho chcete dávat finance, chcete jít na Hero Hero, chcete zůstat na české podcasty zdarma, chcete placenou reklamu na sociálních sítích. I tohle jsou otázky, které s tím podcastem souvisí, protože někdy opravdu jsou moc skvělé podcasty, o kterých moc lidi nevědí. A mě k tomu ještě napadá, že vy se svým podcastem a se svojí neziskovkou můžete taky pozvat do nějakého jiného podcastu, čímž vás zveme i do našeho podcastu Dobroskladem, pokud jste u nás ještě nebyli. Moc rádi se na vás vezmeme kontakt, protože i to je vlastně zase pro vás reklama a vy můžete říct, my taky děláme podcast v rámci naší organizace a cílíme na to a na to. Takže jsou ty způsoby skutečně různé. No a teď, jestli můžeme dát prostor, ještě než dáme úplně poslední slide, prostor vám, máte-li vy na nás nějaký dotaz, tak teď klidně můžete. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, Štěpán Jindra, vedu web Šance dětem a máme k tomu podcast Šance dětem a chtěl jsem se zeptat, jak pracujete v podcastu s emocemi, třeba se smíchem, protože někdy mi přijde, že během toho rozhovoru vznikají pěkné momenty právě, ale potom při editaci mi to tam nezapadá. V podstatě se mi stalo jednou, že se host smál tak, nebo i já, že mě to nepřišlo nepatřičné a že jsem to tam ponechal. Tak to jste asi udělal dobře, pokud je to na základě pocitu, ale jinak ty emoce tomu dodávají tu šťávu, protože pokud to není vyloženě takové to tlachání, kdy se tam u toho smějete haha, hihi a vlastně to je neposlouchatelné pro ostatní, tak to je špatně, ale pokud ta emoce vyjde vlastně z té situace, z toho, že jste si o něčem povídali a někdy to může být třeba i roztřesený hlas a to je vlastně marketingově žádoucí, protože ta emoce vlastně prodává. Takže já bych si toho nebála. Samozřejmě pokud vy slyšíte potom u té editace, že vám to tam jako nesedí, tahá vás to za uši, tak jste podle mě třeba udělal správně, protože vy jdete vlastně z kůží na trh. Vy si musíte uvědomit, co chcete, aby bylo venku. Ale jinak my tady smích nevystříháváme, vystříháváme velké přeřeky, nebo když se třeba někde ztratíme, nebo hosté, tak to ano, ale někdy je prostě podcast třeba živě.
A živý podcast, vlastně podcast by měl být živý. To, že se střihá, to už je taková nadstavba, ale ten základ toho podcastu je, že to by vlastně mělo být nestřihané v původní té formě. Takže je to fajn se střihat, ale jak říká Péťa, emoce nevadí, pokud jsou na místě. A druhá věc je ta zvuková kvalita, pokud je to příliš a vám to vadí, že to chcete sundat z uší. Já třeba podcasty poslouchám do uší a opravdu jsem schopná to sundat, a i když je to skvělý host a je to špatný zvuk nebo nekvalitní, nebo je to příliš, tak to sundávám, protože ten zvuk je velmi, velmi důležitý. A mně se třeba teďka stalo, dělala jsem rozhovor s Terezou Maxovou, která se úplně odbouchla a chrochtá. A já to teď řeším zrovna, mně to přijde skvělý, ale nevím, jestli jí bude připadat skvělý, když to tam nechám. A je to pocitově. Já myslím, že to je přesně, tak říkala Péťa, že to, co vy cítíte, chcete dát ven uvolněně, dejte to ven. A já si myslím, že to naopak může někdy se z toho stát pak takový ten hit, že si to ty lidi jako pustí a ještě mi k tomu napadá, že tam je vlastně možná potom důležitá i ta role toho moderátora nebo moderátorky, kteří to můžou využít. A třeba se z toho rozjede zase úplně téma a další emoce, která ten podcast může ještě víc pozvednout. Takže dá se s tím velmi dobře pracovat, ale klidně se smíte. Ale asi to nestavět na smíchu a pláči, jako koho rozbrečíme a koho rozpláčeme. Ještě nějaký dotaz? Dobrý den, já jsem mnou Irena Teplá, doma máme domov důchodců pro pejsky. Staráme se o staré pejsky a já bych se chtěla zeptat, jak je za vás důležité si říct, jako, že ten podcast bude vycházet třeba v konkrétní den, jestli ta pravidelnost je pro lidi důležitá, případně jestli se nedržet jenom dne, ale i konkrétní hodiny. A jak říkala paní ředitelka, tu poslechovost, tak jestli byste doporučili v případě toho, že by bylo důležité se držet i konkrétní hodiny, tak jestli ráno anebo večer. Děkuju. Já k tomu teď mám jenom to, že máme jeden konkrétní den a to je úterý, kdy zveřejňujeme podcast a třeba tohle úterý právě podcast nebyl, protože se ztratil. Tak jenom i to se může stát, ale jinak je to vždycky lepší. Je to asi fajn mít tu pravidelnost s tím, že zase záleží, protože podcast nemusí být jenom kontinuální, nekončící série rozhovorů, může to být minisérie, můžete vydat, předtočit to a udělat prostě tu minisérii a zase si říct, kdy to pustíte, ale mít ten harmonogram je fajn, jestli to pustíte, protože je nějaký den a vy k tomu vydáte 3 díly, nebo jestli to budete pravidelně pouštět každý týden, každý měsíc podle té kapacity, je to důležité a určitě se ti lidé na to zvykají. Je to stejně jako ve zpravodajství, my jsme obě ze zpravodajství, když se změní čas zpravodajství, je to obrovský odliv lidí, protože lidé se opravdu jsou naučeni na to, kdy to je a jdou tam a když to tam není dobře, když to tam není podruhé, tak už tam nejdou. Druhá věc je, že samozřejmě ten podcast, a to už tady taky zaznělo, často lidé mají ty své oblíbené podcasty, ale taky si vyhledávají podle témat. To znamená, že třeba právě narazí na téma, které je zaujalo, a to bude ve vašem podcastu a díky tomu k vám přijdou. Ale ta pravidelnost, abych se vrátila k otázce, je důležitá a jestli ráno nebo odpoledne, zase to tady zaznělo. My ze zkušenosti máme pocit, že je to spíš to odpoledne, což tady zase vyšlo z těch výzkumů, ale není možná od věci se mezi vašimi podporovateli udělat nějaký průzkum, protože někdy to můžou být specifické skupiny lidí, kteří třeba venčí pejsky a u toho poslouchají podcast. Takže to bude brzy ráno a pozdě večer. Udělat si i takový malý průzkum. My jsme třeba i nedávno uvažovali o tom, jestli bychom neudělali podcast jednou za 14 dní, protože je to opravdu náročné každý týden. Ale tím, že jsme vlastně 2, tak se to dá, ale vlastně nám to nebylo doporučeno i podle nějakých čísel, že je lepší, pokud už si to stanovíte, tak je lepší ta pravidelnost jednou týdně. A nebo jak říkala Žaneta, že víte, že máte už připravenou dopředu tu sérii a ti lidé jsou na to připravení, než jen tak vystřelit jednou v lednu a pak uděláme něco asi v březnu, tak to zapadne úplně a nemá to ten koncept. Má ještě někdo nějaký dotaz nebo i svoji připomínku, komentář, zkušenost, sdílení? Tak jdeme dál. Tak protože se nás neustále někdo ptá na to, jak na podcast a jak ho vytvořit a spousta lidí i právě z neziskových organizací by chtěli nějakou radu, tak my jsme se s Žanetou nakonec rozhodli a rozhoupali k tomu, že bychom mohli vytvořit takový workshop, jak na podcast, který bychom udělali online a chtěli bychom tam probrat některé z věcí, které tady už zazněly, ale chtěli bychom je do hloubky a vlastně trochu na míru vám, organizacím, pokud to o ně bude zájem.
zájem. Mimo jiné bychom tam chtěli zmínit třeba mediální trénink, protože pokud byste uvažovali o podcastu a chcete tam někoho z vaší organizace, tak i na to je možné se připravit. A kromě mediálního tréninku, toho konceptu, co jsme tady už prošli, tak samozřejmě můžeme projít tu realizaci v rámci toho workshopu a potom i ty formy marketingu právě vám šité na míru. Tak to je jenom taková rychlá pozvánka na to, že jsme si řekli, že to zkusíme udělat a vy to víte první, kdo se můžete přihlásit a třeba vám to pomůže právě v té tvorbě vašeho podcastu. Děkujeme za pozornost. Moc děkujeme a ať se daří. Děkuji. Dámy, děkuji. A dovolte mi, abych pozvala na pódium Julii Růžičkovou z Charity České republiky, protože vlastně oni již druhým rokem vydávají vlastně podcast s názvem Charitalk. Já musím říct, že byla jsem vlastně hostkou, jak vlastně v Dobroskladem, tak v Charitalku. A oboje pro mě byly velice zajímavé a absolutně rozdílné zkušenosti. Takže myslím, že i ta rozmanitost toho podcastového prostředí si myslím, že je velmi důležitá pro to, aby si vlastně každý se svým tématem a se svojí organizací tam mohl najít své místo. Julie, prosím. Děkuji za hezké uvedení. Dobrý den. Já jsem se ještě vystrojila, protože jsem slíbila svým kolegům, že budu mít na sobě tohleto šikézní tričko, který je součástí nějakých našich propagačních materiálů a řekněme i forma nějakého marketingu, takže fotíme v tom občas i naše hosty, i naše moderátory. A tohle já samozřejmě hned nasdílím na síti, jakože byla jsem a děkuju Fóru dárců za pozvání. Já si teda vezmu ovladač. Ano, takže náš Charitalk v podstatě v září oslaví 2 roky, takže je to senzační, protože tuším, že to mám hned na prvním slajdě, ne až na druhém. My jsme skutečně to zamýšleli jako roční projekt. Prosadit si vlastní podcastový pořad nebylo úplně nejjednodušší, ale prostě přece jenom Charita není korporace, kde by byly opravdu takový ty až moc všichni chytrý jak rádio, který vám prostě do toho hážou vidle za každou cenu, jenom prostě, že to není možná jejich nápad. Tady ne, tady jsme to museli diskutovat s radou ředitelů, protože Charita je velmi velká organizace. V podstatě máme na 400 pomalu regionálních samostatných charit a rada ředitelů, stejně tak jako PR kolegium, máme to takhle pěkně hierarchicky postavený, tak samozřejmě jako měli právo to diskutovat, sdělovat nám svůj názor. Nicméně dostali jsme tu důvěru jako oddělení komunikace v Charitě České republiky a jsem za to opravdu ráda. Samozřejmě, proč jsme se rozhodli? Ty argumenty jsou jasný a prostě vy víte, že ta doba je víc než nazrála se do toho pustit. A my jsme si tady s Klárou ještě před začátkem říkali, že prostě, i když máme spoustu přátel ve veřejnoprávních i komerčních televizích, tak jako prostě to televizní médium, jako já mám děti různýho věku a neviděla jsem je sedět u televize. Prostě jako myslím si, že furt není dost podcastových pořadů a že je prostě prostor pro kohokoliv, kdo se chce do toho pustit. Dobrá, tohle jsem teda už zmínila, v podstatě byl to původně roční projekt. Řekněme, že jsme dostali takovou jako šanci, OK, vyhodnotíme si to po roce, když to prostě nebude dobrý, no tak to skončí. A my jsme si říkali bezvadný, tak ten rok si to užijem a jako i kdyby jenom rok. Měli jsme štěstí, protože nám pomohl René Kekeli, myslím, že ho znáte ze Seznamu TV, Face to Face, prostě velmi, velmi známá osobnost v té oblasti moderace. My jsme totiž skutečně jako oslovovali řadu různých známých, šikovných moderátorů, ale bylo to v době, kdy opravdu vlastně jako jsme začínali na zelené louce. Všichni tyhle lidi jsou velmi vytížení a prostě ne.
A ten Renda do toho šel, ještě k tomu nám domluvil pro první díl povídání s Luckou Bílou, co si budeme. Jo, to prostě bylo bezvadný, to bylo senzační, ten díl je úžasný, ona prostě dobrosrdečná je, o dobrosrdečnosti jsme si povídali, bylo to senzační a pořád je to hezký na poslech. Takže to byl jako dobrý start, my jsme samozřejmě věděli, že nebudeme mít každý díl, jo, osobnost typu Lucka Bílá, ale namotivovalo nás to. Samozřejmě, od začátku jsme věděli, přesně jak tady říkali kolegyně, ta propagace je velmi důležitá, pracovat od začátku, vymyslet tomu název, Charitolk, to vymyslela kolegyně Karolína, krásný název, jako fakt je hezký. Logo, tak s tím jsme si vyhráli. Byl tam nějaký jako vývoj v těch vizuálech, v grafice, to je přirozený, takže ten první ročník já jsem tomu měla určitý výhrady, teď už jsem spokojená. Tohle je, jak to vypadá teď. Je to takový světlý. Máme teda vlastní webovou stránku, přesně, velmi to doporučuji, ale víte co, jako Charita je opravdu velká organizace, takže nám na ten web fakt chodí strašně moc lidí, takže samozřejmě tam pereme hned na hlavní stránce ten podcast a rveme to tam prostě horem dolem. Samozřejmě. Měli jsme už teda i outdoorovou kampaň loni v metru, dostali jsme prostory od JC Deco a v té době to byl pan Přeučil, to má zase taky svůj příběh, studenti z VOŠ Michal, strašně šikovní, kreativní žáci, studenti tak nám v rámci absolventské práce zadarmo vytvořili tuhletu kampaň, bylo to hezká odezva na to byla. No a jinak taky zmiňovali jste, vydáváme samozřejmě zpravodaj, 32 000 odběratelů, do každého zpravodaje dáváme vždycky aktuální díl, ale my je recyklujeme, jo, my ty díly recyklujeme, takže když je zrovna Mezinárodní den seniorů, šup, tady máte podcast, a i když byl natočený už před rokem, prostě oni nezestárnou, takže pořád se vracíme i k těm historickým. Propagace do Charity. V Charitě pracuje 9 000 zaměstnanců a to bylo totiž to, co jsme diskutovali s těmi řediteli a s dalšími kolegy, tak jak jste říkali, ten koncept, pro koho to je, jo, koho tím chceme oslovit. No tak samozřejmě ta prvotní tendence kolegů, ředitelů v Charitě bylo, no budeme to dělat prostě pro naše zaměstnance. No fajn, jako tak... Jako zase myslet si, že všech 9 000 lidí bude teď poslouchat, jo, interní podcast a že prostě chtějí poslouchat o svých kolezích Imre Vére a příběhy a tak dál. Nevím, nebyli jsme o tom přesvědčení. Na druhou stranu jsme řekli ano, zcela určitě, ať to je prostě pro Charitu i dovnitř, nepochybně. Chceme říkat jako a učit lidi, co je Charita, těch příběhů, protože tak víte, my máme sociální služby, zdravotní služby, hospicovou péči, advokační činnost, humanitární pomoc v zahraničí, prostě je toho opravdu moc, takže my máme z čeho čerpat. To je opravdu jako, si myslím, naše velká devíza, že nejsme jenom jako nějak jako jednoprofilově zaměřený, my skutečně, jo, ten rejstřík, ta šíře té pomoci je ohromně široká, 45 000 dobrovolníků při Tříkrálový sbírce. Takže my jako opravdu nouzí o obsah netrpíme a já osobně jsem se domnívala, že zase i tak cílit to jen interně na ty zaměstnance by byla škoda a že prostě jako budeme mít tu ambici tak jako se umět rozkročit na obě strany, jo? Být zajímavý pro tu veřejnost, ale jako zase jsem říkala, no tak ale zase jako, sorry, no tak veřejnost jako furt jim taky říkat o tom, co dělá Charita. Tak najít někde ten kompromis a to jsem věděla, že bude chtít čas, jo, to... Takže prostě za začátku jsme tam teda samozřejmě jako dávali hodně ředitele Charity a dobrovolníky a tak dál. No ale už jsme tam měli tu Lucku Bílou a jsme tam jako šoupli zase i jinou osobnost, mimochodem, která vždycky má přesah do Charity a do dobročinnosti. Jinak tohle je jenom ukázka, že jsme samozřejmě připravili i dokument, který jsme rozdali, nebo jsme dali k dispozici všem ostatním charitám v regionu. Na druhé straně je výběr prostě těch nejlepších dílů o významných osobnostech Charity. Máme tam třeba i díl o historii Charity. Charita je 100 let stará organizace a dávají to do náborového balíčku, takže přijde nový zaměstnanec, tady máme podcast, doporučujeme, poslechněte si, jo, samozřejmě, protože i z toho podcastu se ten nový zaměstnanec může strašně moc dozvědět o tom, do jaký organizace vlastně nastupuje. A můžu vám říct, že někdy se mi stalo, a to teda jako prostě, já nevím, já na to reaguju, já tohle to nemám ráda, ale asi to v takovém množství lidí se tomu nelze vyhnout, že občas mám pocit, že tam potkám v Charitě lidi a říkám si, vědí oni, kde pracují?
Ale já teď budu upřímná, jo, jako když vám prostě někdo je schopen navrhnout, no a radši to nebudu říkat, bylo by to asi nekorektní, ale prostě zkrátka dobře organizace typu charity, tak má nějakou historii, má nějaké zázemí, má nějaké hodnoty, tak prostě tam občas ale zjišťuju, že ty lidi asi si nejsou úplně jistí, jako kde jsou. Tak budou poslouchat náš podcast a dozví se to. Tak, takže samozřejmě propagujeme už zmíněný merch. Jsou to hezký vlastně předměty na památku pro hosty. Já si teď tady trošku šplhnu, když jsme měli paní ředitelku Kláru u nás, myslím, že jsme ještě neměli tyhle ty plecháčky, ty já vozím nadšeně na vandry s sebou, tak mám tady pro vás, pro Kláru, ještě taky jeden plecháček. Vám dlužíme, to je nový merch. No a jinak samozřejmě za tu dobu už nějaké zkušenosti jsme nazbírali, definitivně obličej prodává. No, my jsme chtěli i ty obličeje, ale zase si vybíráme, jaké obličeje, jaké osobnosti, jo. Jo, a občas si i prolustrujeme ty Instagramy, protože dneska prostě některý ty lidi, nevím, no tak jako, jestli staví tu kariéru na tom, že se fotí pořád, že jo, známe to, dobrý den, plavky ven, tak jo, ale prostě takový lidi tam taky asi úplně nechcete. Nicméně, jsou tohleto samozřejmě jednoznačně vždycky ty nejposlouchanější díly, jo, jednoznačně. Ale jak vidíte, jo, je osobnost a osobnost. Zbigněv Čendlík nám třeba loni namlouval moc hezký požehnání koledníkům při Tříkrálové sbírce. Ivan Trojan. Ale přesně jak jste říkali, jo, na některých hosty je potřeba si počkat, takových hostů tam máme víc, tohle je jenom samozřejmě ochutnávka, ale už nás neodmítají, protože máme za sebou nějakou historii. Jo. Definitivně se prostě prokazuje, že když pozvete někoho, kohokoliv, ale ať je to prostě pan doktor z Motola, ať teď jsme tam měli fantastickýho, zrovna včera jsme nahrávali s vynikajícím autorem knih, lektorem, panem Červeným, tak vlastně už se nestane, že by vám někdo neodepsal, nereagoval. Spíš už jenom hledáme ten termín. Ale to je tím, že oni si vygooglí. Takže oni si řeknou, aha, napsala mi tady Adelka z Charitolku, šup. A už tam ty digitální stopy jedou, tak to je senzační. Jo. Takže tu historii to chce mít a chce si prostě na to počkat. Jo. Taky to takhle nebylo hned. Chce to teda... Ano, vydržet, dobrý zásah. A proč tady, myslím, štěstí přeje připravený? My jsme při 2. výročí teď v únoru vlastně války na Ukrajině, tak jsme se rozhodli dát prostor zajímavým hostům, to povídání a vlastně byl to pan Romancov a Jakub Santo. A tenhle ten díl jenom na YouTube tak má asi 24 000 a na dalších podcastových platformách další prostě tisíce. A tohle nám najednou úplně jako, ale to udělalo, já nevím, to byla lavina na tom YouTube, jo, to prostě najednou nám tam přibývali sledovatelé, teď samozřejmě ten Jakub Santo, my vždycky chceme, aby nás ty lidi označovali, začal nás označovat na Instagramu, no tak tam je ta komunita, najednou zase jiná a bylo to fantastický. Tak tohle jako fakt se teda povedlo a ohromně nám to pomohlo, protože samozřejmě jako já to mám taky, že jo, já objevím nový podcastový pořád a řeknu a teď jdu do historie a klidně si poslouchám 2-3 roky starý, takže přesně, jo, ty lidi vám tam pak zůstanou, vy je tam jenom musíte jaksi dostat. Takže tohle se povedlo a nečekali jsme to, byl to mimořádně jako úspěšný díl. Jak říkám, dneska už nás nikdo neodmítne. Jako, já to nemyslím namyšleně, prostě pravda to je. Jo? Víme předtím, když jsme se občas zkoušeli, veď Adelko, takový známější osobnosti, ale ať už to byly třeba egyptolog Bárta a tak dál, tak jako stalo se, že vám ty lidi ani neodepíšou, to už se dneska nestane. Vlastně vám zareagují vždycky a opravdu už říkám, už jenom hledají ten volný termín. Takže to je jako senzační. Ale zase, vždycky je tam ten přesah. Krajčo koupil kostel, že jo. Dával mu do toho obrazy Josef Rataj, malíř, kterýho už jsme tam měli taky, popártovej umělec, ten nám zase navrhl fantastický PFko.
Takže jako takhle se to propojuje, jo, ty sítě, ale nemusí to být skutečně jenom lidi pracující v charitě nebo dobrovolníci nebo lidé, kteřím jsme pomohli. Prostě vlastně tu dobročinnost najdete u řady dalších osobností, ano, z jiných sfér. Takže my vlastně jsme se dostali do toho stádia, který jako potom jsme toužili, jo, a říkali jsme si, umět se rozkročit, jo, na ty oba břehy. To znamená povídat si o charitě s velkým Ch, s lidmi i z charity s velkým Ch, ale i o charitě, to je tak široký pojem, takže vždycky tam dostaneme i ten prvek, prostě, ať už se bavíme s psychologem, ať už se bavíme tady s Martinem Romanem, mimochodem, samozřejmě, že to je cesta k dárcům. Samozřejmě, že on měl potom prsty v naší úspěšné sbírce Nadarujme fotografie z Tříkrálové sbírky. Jasně, že ano. Jasně, že to je budování si fantastické sítě kontaktů a představujete tu svoji organizaci prostě úžasným osobnostem, zajímavým, který prostě o vás najednou vědí, objeví vás. Vytvoří si k vám vztah a včera jsme dostali nádherný poděkování, veď, od jednoho pána. Někdo to musí dělat, takže tohle je Adélka, jo, a no, vidíte trička, a to je můj kolega Honza Oulík, tiskový mluvčí na Charity Česká republika, a kromě jiného mají svoji práci, my jsme teda samozřejmě nerozšiřovali ten tým, ale protože to dělají strašně rádi, tak prostě veškerá ta práce se musí zvládnout začlenit do té standardní agendy, ale jako my na tom pomáháme všichni, ale tohle je ten hlavní tandem, jo? A oni už jsou sehraný, je to senzační, takže tohle to všechno, a co vy jste dál prostě vyjmenovávali, to všechno se musí opravdu udělat. Ale už je to takový jako, už to funguje jak namazaný stroj, si skoro troufám říct. Jakože třeba včera jsme natáčeli a ještě večer už jsme dostali k poslechu díly a tak. No, takže trošku se nám vyvíjela samozřejmě i postupně grafika. Teď máme takovouhle sitě červenou, vys ten Ivan Trojan, myslím, že v příštím roce ji zase třeba lehce upravíme. Budeme si s tím hrát, jo. Moderování, jo. My jsme ani na chvilku neuvažovali, že by to mohl dělat někdo interně. To prostě, ne, že by tam nikdo na to neměl, ale jednak si myslíme, že opravdu to už jako jsou velký nároky. Tam je řada lidí, kteří samozřejmě jsou na to zdatní, ale já si myslím, že by tam mohl být i takovej ten prvek, že v momentě, kdy to nejste profesionál, tak třeba někteří i ty lidi, byť by to mysleli dobře, tak si k vám víc dovolej, jsou víc kritický. Myslí si, že moderujete blbě, ale v momentě, kdy moderuje profi moderátor, tak to není blbě. Jestli mi rozumíte, jo? Tam by mohly být takový ty i lidský faktory, tak to jsme vyloučili, tu ambici jsme neměli. Já jsem říkala, René nám pomohl od samého začátku, takže Renda to je prostě number one, jo, a taky nám pomáhal s tou propagací, takže o toho jsme se mohli opřít. Naděžda Hávová znáte z Českého rozhlasu, moderuje pro Český rozhlas a jako určitě ještě z dalších nějakých jiných nevím, platform, tak to je fantastický, má zase jiný rukopis. Jo? Já vím, že René je víc zvyklý na komerční rádia, Naděžda prostě ne a každý moderuje jinak a je to bezvadný a my jim teď si takhle můžeme jako i dovolit rozhazovat ty hosty. No a chtěli jsme 3, tak nějak jsme si mysleli, že to bude tomu slušet, takže spolupracujeme i s Leonou a teď tohle je ustálený trio a myslím, že bude velmi dlouho, není vůbec důvod cokoliv jako obměňovat a Leona, její jméno Jgyong-shi, vždycky to řeknu špatně, báječná gospelová zpěvačka, úplně úžasná, zpívala nám tedy i na ceně Charity v chrámu svatého Víta a to jsme teda odbourali všechny, protože to bylo fantastický. A navíc je to opravdu i jako moderátorka a tuším, že na Fine Rádiu, Adélko? Na Hit Rádiu, no. Takže a zase má jiný rukopis, jo, takže je to bezvadný, jo, to s tím si už jako můžeme hrát a fakt s tím i pracujeme. A teď zrovna vlastně Leona natáčela s Richardem Krajčem a teď nám bude natáčet s dalšíma osobnostma, který jako
tak z toho hudebního průmyslu hodně. Co je fajn, že nám to dává i tuhle příležitost. Jo? Já tomu říkám taková jako nadstavba, protože máme moderátory, máme témata, takže prostě proč neudělat Charitalk speciál. Ta jiná věc byla jenom v tom, že to trvalo 2 hodiny, posadili jsme si, bylo to nějaká příležitost, řešil se nějaká novela zákona v Senátu, posadili se tam hosté z ministerstev, ale bylo to pod hlavičkou Charitalk, byl tam online, jsme to streamovali, celý ten záznam je samozřejmě i na YouTube. Ano, to už není jako úplně zajímavý pro celou širokou veřejnost, ale prostě pro ty lidi, kteří tam byli zaangažovaní z ministerstev a tak dál, no tak ty to všichni jako sdílejí, poslouchají a je to bezvadný. Tenhle rok připravujeme 3 takovýhle Charitalk speciály a jeden je třeba na Velehradě, takže my už si troufáme, jo. My jsme třeba si sedli, byl u nás René a teď hele Rendo, co bychom jako mohli dělat zase jinak, jako, jo, aby jsme neusnuli na Vavřínech, prostě klasika, slepota. No a co takhle nějaký, a byl to on, kdo řekl na Velehradu, jo, dny na Velehradě. A on říkal, no víš, jak to dělá ta televize, a teď nevím, Prima Nova, jak udělají takovou tu skleněnou boudu a někam vyjedou do terénu a teď to takhle je to jako vlastně přímý. A já jsem říkal, tak proč ne? takže budeme dělat Charitalk speciál na Velehradě, tam jede Adélka spol, moc se všichni těší, nebude to skleněná bouda, bude to jako ve velkým, ale otevřeným stanu, který tam má Charita Olomouc. A teď jsme říkali, no dobře, ale tam budou chodit lidi. A teď jsme říkali, tak ať chodí, tak ať to tam šumí, ať tam je hluk. Teď jsou i přenosy tohohle formátu, že jo, jako je to pod čirým nebem, no tak co, jako, tak to tam bude trošku slyšet. A já jsem teď taky poslouchala nějaký podcast, nahoře lítali letadla a vlastně mě to nevadilo, jo, prostě je to z letiště. Takže nám to dává ještě zase takovýhle další možnosti, jo, tak to je jako moc fajn. Teď jsem, dobře. No a jinak... Takže vyhodnocujeme si, dostali jsme, jako bych řekla, už teď takové jako, dostali jsme důvěru už na nekonečno. Jako troufám si to říct, jo. Ten rok jsme obstáli, měli jsme hezký výsledky, dost jsme se snažili, aby jsme to právě jako fakt prodali i dovnitř té charity, tam je pořád ještě velký potenciál, o tom žádná, ale to je zase, jak propadají ty informace, jo, a tak dál. Ale jako ustáli jsme to, teď říkám, v září dokončíme 2. rok a už z toho děláme takový, a já se nestydím jako říct to slovo lifestyle, jo, protože máme tam... Včera třeba to byl, jako my si teďko řekneme, a já třeba řeknu, hele Adélko, nebo řeknu, mě prostě chybí široká diskuze o umělé inteligenci. Já si myslím, že to je fakt špatně, jo. Máte tady buď to černá nebo bílá, rvou to tady ty prodejci, jestli nemáte ještě umělou inteligenci, tak už jste to úplně prokaučovali, jo. 75% firem to má a vy jste úplně jako to. A já si myslím, že ne, že to jsou prostě řeči těch resellerů a já si říkám, hele, tady chybí ta diskuze o tom, že to taky není úplně super a že Bůh ví, co, jo, a tak dál. A co to všechno může přinášet a co to může znamenat a opravdu a ohrožení pracovních míst. A teď si říkám, no tak kdo jiný než Charita, že jo? Tak jako nás neplatí IBM a tak dále. A my si můžeme dovolit jako dát tady tomu prostor a ať zaznějí i tyhle hlasy. A včera jsme tam právě nahrávali fantastický chytrý člověk, pan doktor Červený. Já jsem si to včera večer poslechla a říkala jsem si, no tak to je síla, tak to se těším, až to budu sdílet na LinkedInu, jo, protože že jo, tam to zase lítá, jako, jo, tak mám radost z toho, že už jsme z toho vytvořili i takovouhle jakoby platformu, jo, že vlastně opravdu, ano, něco nás zajímá, řekneme si, možná budeme i trošku provokovat, nikdo jiný do toho, tak jdem do toho. A je to jedno, že a vlastně zase tam najdete téma o charitě, protože jsme se ptali, no a jak to teda bude v nezisku, že jo, jako to se budou jednou starat o ty starý lidi jako roboti, nebo prostě ty živí psy na kanesteterapii jednou teda nahradějí ty umělý psy, nebo a tak dále, jo, takže jako... Tak. A jinak, jak vidíte to studio, tak to je Proglas Studio. A já jsem to nezmínila, ale my od samého začátku natáčíme v zázemí rádia Proglas. Tak samozřejmě to je naše výhoda Charita. Máme víc otevřený dveře do katolických listů, do médií, jako je televize Noé a Radio Proglas. Mají tam perfektní to zázemí, takže tam si pozýváme hosty, ale... Já než to vrátím, máme ambici si vytvořit vlastní studio. Jo?
Chtěli bychom se vytvořit vlastní studio u nás v prostorách Charity ve Vladislavově ulici. Důvod je ten, že vlastně bychom chtěli ty lidi dostávat víc vyloženě do Charity. Ať vidějí ten náš barák, ať vidějí, jak to tam vypadá, ať to tam ještě víc načuchnou a tak. Takže jako to si říkáme, že bychom přes léto chtěli udělat. No a jestli vám teda můžu jako já a jménem teda kolegů dát nějaké za sebe doporučení, tak jednoznačně vydržte. Jo? Chce to absolutně trpělivost, takže ty čísla fakt pozvolna. Jo, ano, přesně. Jako jít po té kvalitě, ne po té kvantitě, to znamená po té kvantitě těch lajků a tak dále, a tak dále. Tak, jak vy jste říkal, nebo tady to zaznělo, jestli jeden díl každý týden, my jsme to nejdřív teda jako rozpálili jeden díl jeden týden, protože jsme jako věděli, že potřebujeme tam mít, když to řeknu, to maso. Aby když tam pak ty lidi přijdou, tak tam viděli a už tam chtěli zůstat. Takže my jsme jako to trošku jako takhle sunuli a bylo to náročný, ne, že ne. A pak jsme si říkali, a nebojte, my se pak uklidníme. Jo? A až tam toho bude hodně, až tam přijdou ty noví lidi a řeknou si, je super, já mám z čeho čerpat a je tam toho a přesně a tady takovejhle a takováhle paní. Takže teď v té fázi jsme, takže vlastně už jak dlouho, Adélko, půl roku, veď už děláme jenom jednou za 14 dní a to je senzační tempo. Předtáčíme si, takže když natáčíme, tak vždycky 3 díly najednou. Zrovna jsme se bavili s Adélkou, že máme předtočeno na celý léto, takže v létě ani jako nebudeme natáčet, ať všem jako si dáme pauzu, jenom ten Velehrad bude. No a jinak přesně udržet si nějakou svoji vizi, jo. Takže jo, poslechnou si tady nějaký dobrý rady kolegů, oni občas taky jako mají tendenci vám říct, a proč to nemoderuje Eben a jako to... No, on ten René, takže jako, dobře. Jo, tak si vyslechnout. Jo, ten pořad by měl mít nějakou tvář. Jo, jasně, mít zase. Vyhodnocujeme si a hlavně nás to baví, tak asi tak. Jo, tak děkuji moc za pozvání. Díky. Moc krát děkujeme. Dámy a pánové, ještě prostor pro vaše dotazy, protože si myslím, že to bylo velmi inspirativní. Já musím říct, že mě hrozně těšilo i to. Tady to máte sepsané, to nebudu číst, ale to tady všechno padlo. Jo? Budujete si komunitu, budujete, jako máte kontakt s dárcem a promiňte ještě, Kláro, přesně, můžete si tam podle hostů jako selektovat i tu cílovou skupinu, protože na rovinu Krajíčo nám zase přitáhne jako třeba cílovku i tu věkovou. Teď tam budeme mít tu bezvadnou zpěvačku mladou Janu Rybníčkovou, jo? To je, že jo, ta mladá holčina, příběh z adoptovaná herečkou Číškovou a bude nám dělat ambasadorku a tam má zase to. Takže jo, opravdu najednou ten potenciál se vám takhle rozšiřuje. Moc děkuju. Mě totiž hrozně zaujalo i to, že se tak jako rozkročujete vně vlastně takový tý, řekněme, očekávaný cílový skupiny. Jo. Za sebe musím říct, že já jsem takový zastánce toho, že bychom měli trošku jako prolamovat pořád ty naše bubliny, ty naše okruhy toho, že vlastně, nevím, řada našich zaměstnanců chodí na vzdělávání typu prostě něco pro neziskovky. Já za sebe už musím říct, že jsem na to jako lehce alergická, i to je ten důvod, proč sem zveme lidi prostě odevšud, protože já si myslím, že jako veřejně prospěšné aktivity, dobrovolnictví, charita, to je prostě běžná součást normálních životů všech. A mně se hrozně líbí, že nacházíte vlastně ty lidi, kteří o tom můžou hovořit vlastně opravdu jako i mimo ty bubliny a ty zase můžou přitáhnout celou řadu nových tváří nebo nových zájemců vlastně k vám. Takže jako myslím, že tenhle ten přístup je strašně jako udržitelný a vzácný a důležitý hlavně, jako jo, že je dobře ho držet. A jenom ještě, co jsem si vzpomněla, jsem na to úplně zapomněla, ale jak vlastně jsme hovořili o tom, že ty lidi, co poslouchají podcasty, tak jakože chtějí jít do toho tématu do hloubky. Já, když jsem vlastně byla u vás v Charitalku, tak nejdřív jste to vypustili vlastně, jestli na tom webu nebo na YouTube, a potom vlastně to šlo v tom Rádiu Proglas. A mně poté, co se to vysílalo na Rádiu Proglas, přišlo několik e-mailů od lidí,
kteří prostě se mě na něco ještě doptávali a prostě poslouchali to jako regulérně, nebo se prostě ptali na ty věci, které tam zazněly. Což jako když si člověk fakt uvědomí, že ty lidi museli prostě sednout, vyhledat na internetu prostě nějakou e-mailovou adresu a napsat, jako sformulovat ten dotaz a napsat to, tak musím říct, že to jsem šla úplně jako dokola, že jako fakt vidět, že je tady potenciál pro ten dialog prostě s těma lidma a byla jsem hostem jako v řadě ať už podcastů nebo různých jako rozhovorů, který se týkají prostě toho non-profitního sektoru nebo našeho tématu dárcovství v nejrůznějších typech médií, ale tohle to se mi stalo po Rádiu Proglas, jako, takže myslím, že to je taky jako velmi zajímavá zkušenost. Každopádně, pardon, ano. Já to dovysvětlím, promiňte, kdyby to, prostě, protože jsme s Proglasem kamarádi, jo, je tam prostě zatím samozřejmě jo, ta společná katolická církev, tak oni nám zdarma vlastně pouštějí ty díly. Jo, oni si je zařazujou pravidelně do vysílání, tak to máme takový jako teda bonus navíc. To je jako bezva, no. To je určitě taky jako vysvětlu, že důležitá přidaná hodnota, přesně tak, jako nějaký další kanál, kudy vlastně posílat ty své informace dál. Takže dámy a pánové, jestli máte ještě nějaký dotaz nebo chtěli byste se na něco zeptat, tak teď máte ten prostor přímo tady v rámci ještě akce. Pokud... ještě jedna ruka, prosím. No, po druhé, ale jak vás, tak vlastně úplně vás všech bych se zeptala, jak je za vás důležité, nebo jestli na to máte člověka, kdo to dělá, jako odpovídat nejen na zprávy, ale třeba i na komentáře, třeba na YouTube, nebo kdekoliv jinde, na Instagramu. Hele, já mám mikrofon, pak vám ho nedám. U nás, ať už to jsou komentáře kdekoliv, tak dělá vlastně kolegyně, která má na starosti online sítě. Jo, to znamená, ona postuje, ona dává příspěvky, ať už je to Facebook, Instagram, Twitter. My máme teda připravený takový jako fakt bezvadný manuál, komentáře typu to. Takže i když tam není náhodou ona a jsou to komentáře, nevím, dotazy a tak dále, tak tam máte přesně jako odpovím na to takhle, no z prosťárny se mažou, ale dělá to ten člověk, co teda pracuje s těma online sítěma. Určitě je nutný na ty věci reagovat, monitorovat to a případně mít připravenou i nějakou krizovou komunikaci, přesně pokud tam jsou nějaké věci, které jsou úplně jakoby mimo. Ale nebo i třeba odborný, jo? My jak máme hrozně širokou tu agendu, anebo to jsou komentáře typu, proč mám posílat peníze na, přesně tamhle, do Turecka, když tady, že jo, v Čechách. Takže i takový, jako, jak na to odpovídat a tak dále. Takže to, jako my máme celý manuál na to. Takže kdyby tam nebyla Zlata, tak tam mám přístup já a vím, že tam najdu odpověď, kdyby náhodou něco. No. Jestli chcete ještě vyreagovat? Teď nevím, já jenom doplním asi to samé, že ten, kdo spravuje sociální sítě, takže já to odpoví a my máme třeba nastavenou automatickou odpověď na zprávy, že pokud někdo přijde a napíše ať už dotaz do zprávy na Instagramu, na Facebooku a tak dál, tak mu prostě automaticky přijde, máte-li dotaz tady na tady ten e-mail, chcete-li přijít do podcastu, tak toto více najdete tady a vlastně si to zjednodušit co nejvíc, aby člověk nemusel každému odpovídat, tak tam najdete informace. Bezva. Jestli ještě nějaký dotaz, tak je teď poslední možnost. Pokud nemáte přímo dotaz v rámci akce, tak já teď si dovolím všem dámám moc poděkovat. Díky i vám za návštěvu. Doufám, že vás naše akce bavila. Bude určitě ještě prostor v rámci nějakého neformálního networkingu hned po skončení se případně doptat, jak dám, tak se můžete pobavit i vlastně mezi sebou, co jste tady nasdíleli, že máte zkušenost nebo uvažujete o podcastech. Každopádně já vlastně za Fórum dárců musím říct, že pro tento školní rok jsme s akcemi a se vzdělávacími akcemi skončili. Zvedneme zase témata od září dál, kdy se opět budeme věnovat komunikaci opět tady v Magentě v rámci naší vzdělávací akademie Fóra dárců. Teď vlastně budou probíhat ceny pro osobnosti Fóra dárců, které budou vyhlášeny slavnostně 12. června s tím, že tady už teda komise rozhodla a co se týká vlastně cen Fóra
podpora dárců pro veřejně prospěšné projekty. Tam budete moct přihlašovat své projekty zase tuším, od září budou ty nominace otevřeny. To případně ještě bude jak na našich webových stránkách, tak určitě i v rámci nějakého newsletteru a možná k tomu uděláme i podcast. Tak, mějte se moc krásně, ráda jsem vás viděla, všem přeji krásné léto, s kým se už neuvidíme a budeme se těšit zase někdy příště. Díky, nashledanou.